Hi there. I do encourage you to participate in the masterclasses of the Slovak Fundraising Center's conference, because not only will you have a lot of fun and enjoyment from attending, but you'll also be able to learn about the mysteries and the experiences of fundraisers from all over the world. V Slovenskom centre fundraisingu sa snažíme pozývať k nám špičkových expertov na fundraising z rôznych oblastí fundraisingu a sprostredkovávať ich bohaté skúsenosti našim organizáciám. It's so great to be here at the masterclass today because as fundraisers, I think it's critically important that we work together to train each other and to learn all the time how to better build relationships with our donors, how to help further our mission through involving people in a way that is meaningful to them. Ty masterclassy, které předcházejí před tou konferencí a speciálně třeba tenhle individuální dárcovství, což je skvělý téma, tak jsou hrozně důležitý, protože přece jenom nabízejí trošku delší prostor věnovat se jednomu konkrétnímu tématu, než jsou potom ty konferenční vstupy. Čili já beru tuhletu příležitost jako účastnice semináře na celý odpoledne s člověkem, který desítky let se věnoval fundraisingu v mezinárodních organizacích jako naprosto mimořádnou příležitost si popovídat o tom, co se kde děje a jak se pustit do věcí, o kterých se nám tady zatím jenom zdá. It's great to participate at this masterclass because I can hear that it's possible to do the telephone fundraising anywhere around the world. So it's not only the US and Canada and UK, but our region is also able to do it very successfully, and I believe in it. Do come, please. We're waiting for your application.